jitro, Františku, šťastný ve 4 hodiny a 9 minut. Dobré jitro. Je to obvyklé pro vás takhle časně vstávat, anebo jste spíše ten typ, kterých je u našich hostitelů asi převážná většina, že spíše touto dobou jdou spát, než by vstávali? No tak těžko říct, já... Protože jsem dělal sport, ať už to byla cyklistika nebo motocykly, tak jsem musel být tak nějak fit, to znamená dobré vyspání zaručovalo to, že potom jako se s tím budu dovec lépe vypořádat. Dobře, a třeba dejme to v letních měsících nebo v pozdějším jaru, když už tamto dobou je bohatě, denní světlo je krásně vidět. Vyjazte si někde třeba na kole? No tak na kole, kolo používám neustále, když jezdíme. Takhle brzy ráno. No tak to ne takhle brzy ráno, to ne, to skutečně, kdybych musel někam, tak samozřejmě, že pojedu, ale když nemusím, ne. Raději přece jenom zůstat v teple. No tak pokud možno, je to lepší. No dnes jsme vás vytáhli, doufám, že se na nás nezlobíte. No nic mě nezbývá, jak bych se mohl zlobit, kdybych se měl zlobit, tak bych nesouhlasil s tím, že teda ano, uděláme to, hotovo, když jsem se dal na vojnu, musím bojovat. 4 hodiny 16 minut sedíme v útulném bytě Františka Šťastného, kolem nás je spousta pohárů, vyznamenání, plaket a také fotografií, ale tu úplně nejmladší fotografii toho mimina na kožešině tady nevidím. Ne, tak to jsem nikdy nevedl, tohleto, to nějak tak doma měli radost, takže spíš jsem byl s koloběžkou a takovýhle, když už jsem byl trošku větší. Vždycky se říká, že když mimino řekne nějaké první slovíčko, tak by ho to mělo poznamenat na celý život. No a podle této vlastně zvyklosti by prvním slovem Františka Šťastného mělo být moto. Bylo to tak? A nebo to byla ta tradiční bába? Ale ne, to bylo, já jsem byl spíš na tatínka, táta, tohleto, no. Taky jsem to odnášel, tatínek ten byl blázen do motocyklů, pořád něco měl, nikdy si nekoupil mimo javy robota, potom později, tak to byly samý starší motocykly, takže a moc tomu nerozuměl, takže neustále bylo co dělat, jo. A samozřejmě se na to nadávalo, pochopitelně to. Tady byla firma Štěpař a Hanák se jmenovali, no potom tady byla jiná taková parta, který prostě měli obchod se staršími motocykly, no a táta samozřejmě vždycky, to nebyl měsíc, aby jsme neměli zas něco jiného, jo, to. No ale ten mě tahal sebou pořád, já jsem to odnášel, nebo on to odnášel, by se dalo říct, čili ve 4 letech už jsem s ním drandíval, to jsme v té době, vím, že jsem, když jsem spadl z motocyklu, že mě táta ztratil, tak to byl Premiér 350 SV. Bum, byli jsme na posvícení v Dolním Slivně a tak, jak to bývá, že ho na posvícení, to si člověk ucaprtane a houpačky a turecký met a zase ta vata, jak se to lepí. No a vždycky jako do hospůdky, tatínek pivo a něco k tomu, já limonádu, no pak jsme jeli domů, já jsem usnul na tom tandému za tátou a upalujem a před kochánkama je lesík takový do zatáčky, jmenuje se Okrouhlík. No a tam prostě, jak jsem spal, on to bylo takový to hrbatý okresní silnic, tak se probudím, že letím po tvářičce a slyším pa, jak to upaluje prostě ten motocykl někam, že jo. Teď to bylo v noci, to bylo pozdní večer, no tak samozřejmě jsem ječel, no tak mě tam nalezl, šel ze schůzky nějaký pan Václav Hůta z Benátek nad Jizerou, šel z kochánek a slyší, že nějaké nevinátko tam dělá takovýhle hukot, tak přišel a co tady děláš, chlapečku, a čistý? No já mu říkal, já jsem šťastnou fanánek z kochánek, tatínek mě ztratil a je mi zima. No tak on mě dal pod kabát a šli jsme náblížkou přes lůk a mezi tím táta přelít na dvůr a vidí, že prostě František nikde, jo, tak zase to natočil a trapoval a my jsme se nepotkali, protože my jsme šli náblížku a on jel po silnici. Takže dojel až tam a zase zpátky a to já už byl v postýlci, jo, takže on celý nešťastný, že dítě ztratil, že jo, co se děje, no ale dopadlo to všechno dobře, to. Takže první motovýlet dobře dopadl a jak jste začínal třeba i na kole, si povíme po písničce. Já si uvědomuji, že jsem se asi před písničkou spletla, že asi ten první dopravní prostředek, na kterém František Šťastný jezdil, přece jenom nebylo kolo, ale něco trošku menšího.
No jistě byla to koloběžka, samozřejmě. Jenomže v té době ta koloběžka měla pro mě jednu nevýhodu, protože to mělo železný kolečka. Čili když jsem někde na betóně chtěl zatočit, tak většinou to, jak se říká, ustřelilo, bum, a kolínka odřený, tak jak to bývá, no. No konec konců jako každý kluk, ale na druhou stranu jste zase měl velice dobrou možnost trénovat ty drsné a tvrdé pády a to se vám docela určitě hodilo. No já jsem tedy, můžu říct, že jezdil jsem 10 let už motocyklové závody a pořád jsem byl víc rozbitej z velocipedu než z té motorky. Až potom samozřejmě jsem přišel na řadu, že jo to. A kdy jste poprvé v životě sedl na kolo, kolik vám bylo? Je, tak to jsem byl mladý, to jsem byl klučík. To mě tatínek koupil takový starší kolo v Tuřicích. Tuřice to je u Předměřic, když se jede od Předměřic po staré cestě jako na Prahu, tak za Jízerou, za mostem jsou Tuřice. A tam byl nějaký pán, už jméno ani nevím, a ten obchodoval a spravoval velocipery. No tak táta mě tam koupil takový 3/4 kolo. No a s tím jsem začal, no tak šel mě učit jezdit, že jo, takže běžel se mnou kousek, pak doupal na místě, abych měl dojem, že pořád běží se mnou. A teď jsem to najednou zjistil, že už mě nikdo nedrží, jo. Tak jsem z toho neuměl slíst, tak jsem se chtěl trefit takhle do té, jak jsou ty hromádky s pískem, když se prostě sype v zimě, no tak se trefuju, chci trefit tu hromádku, ale trefil jsem se až za ní a bum, příkop byl můj samozřejmě, jenomže příkop nic se neděje, tam je tráva, je tam hlína, hotovo, tak jsem to ani nijak neodnesl. Jo. Takže první cesta sice s karambolem, ale bez krve? No jo, bez krve, to ani tam nebylo, to zas nebylo tak rychlý. A když jste jezdili s klukama tam u vás v Kochánkách, tak na kolech, závodili jste? No tak já, když mám mluvit pravdu, já jsem tohle nevedl, já jsem s klukama nejezdil, já jezdil sám, já byl takovej vlk samotář, se dalo říct, i když jsem byl kluk, tak jsem pořád prostě jezdil to kolo sice, ale sám, nikdy, jo později, když jsem začal závodit, tak samozřejmě, že s někým jsem trénoval to, jo, ale jako takový ty výjížďky to většinou jako sám jeden. Se dostali k prvním závodům. To byly závody na kole a to vám bylo kolik? No tak necelých 15 a to bylo v Katusicích u Mladé Boleslavy. No nic moc, žádná sláva, já byl unavený, než jsem tam dojel, protože nebyl jsem připravený, jako natrénovaný, jak se říká. Takže já, jak se říká, byla na mě taková předznívka, že jsem smeták, že to za nima zametám, jo. Že já jim říkal, počkejte, já se na tom kole naučím, ale já si to s váma se všema jednou vyřídím. A oni si mysleli, že kecám, já to myslel doopravdy. A taky jsem tedy dělal, co jsem mohl, abych jako Mladé Boleslavy jezdil jsem za český klub velocipedistů, a no tak nebylo to špatný. Takže smeták přestal zametat? No tak ten první rok žádná sláva, to jako je. A to nás bylo víc, takový Vašek Parus, který jezdil motocykl a jezdí ještě dneska, jezdí veterány, tak ten byl výborný jako cyklista, Venca jezdil za SK Slavia Praha. A jo, to já ho pamatuju, ještě jezdili jsme jako dorostenci v Nové Pace, tenkrát se tomu říkalo tomu okruhu Výtvaru v okruh, protože Tonda byl odtamtud, že jo, taky to měl, jak se říká, pod palcem. A já vím, že jsem prostě nějak vzdal, až tam byl kopec a já byl vyšacovaný, jak se říká. A ten Vašek ve špurtu, prostě ve sprintu do cíle, něco, buď mu prask představec nebo řídítko, něco. Ale jak letěl, tak křičel, chyťte mě, bum, a už byl pod hlavičkama. A to bylo taky, to bylo za války ještě, no. Myslím, že to byl rok buď 43 nebo 44, tak nějak. Ale vy jste jezdil ty závody na kolech i po válce, samozřejmě. No tak já jsem to v podstatě dělal dost dlouho dohromady. Já jsem totiž začal s motocyklem, s tím motocyklem jsem začal v roce 47, ale cyklistiku jsem přitom dělal až do roku 51. V podstatě na tom kole už se mě dařilo, to už jsem tam něco vyhrál a na tom kole jako to bylo dobře, ale s motocyklem to jsem pořád byl od, já nevím, 8., 9., 10., bum, nebo jsem někde ležel, jak to bývá, takže potřeboval jsem někde prostě si, jak se říká, napravit
tu chuť, která sice byla, ale nemělo to svůj význam. Nedostal jsem ani vlajku nebo nějakého toho panáčka s větívkou, jak se dávali. Ale to kolo vám pak zůstalo, i když jste už jezdil jenom motocykly, tak stejně kolo vám zůstalo také jako jakýsi rehabilitační prostředek. No tak já, když jsem byl rozlámaný a dali mě sádru dolů, tak to bylo hlavní, že jsem vzal kolo a na kole jsem prostě jezdil, abych se donutil někam jet, tak třeba před mostem, který je přes Berounku tamhle poblíž z Braslavy, tak tam byla hospoda po levé straně a já jsem si vzal kolo tady odsud a vzal jsem si sebou do ruksáčku litrovku vína. Zajel jsem do hospody, taky blbost jet do hospody a přines sebou litrovku, jo. No ale nic, tomu panu Hostinskému říkám, pane, prosím vás, tohle víno já si tady u vás nechám, dejte mě to vychladit a já denně budu jezdit na decku, vždycky mi dáte decinku a já zase přijedu druhý den. Takže takhle prostě těšil jsem se celou cestu, že si dám decku, no a zase jsem to mydlil zpátky domů. Takže kolo by se dalo doporučit jako rehabilitační prostředek? No určitě, já kolo používám i dneska, když prostě se motám, jezdím Ford Fiesta Cup, tak sebou máme horské kolo a to je moje zábavička. Já pěšky špatně, nohy mi nechodějí, ale na kole to je výborný, to si sednu a takhle si ťapkám a jedu kam potřebuju. Že touto dobou, v této časně ranní době, se rozhodně žádný závod nestartuje. A docela určitě nezačínala ani první etapa onoho legendárního prvního ročníku závodu Míru, kterého se František Šťastný také zúčastnil. Jak k tomu vůbec došlo? Ale no tak já, když jsem začal s cyklistikou, to bylo za války, to se velké závody nejezdily, tak já snil o tom, až jednou už budu cyklista, že mě to pojede, bude po válce, tak se seberu, pojedu do Francie, stanu se profikem, budu jezdit Tour de France, Giro d'Italia, prostě všechny tyhle. A to jsem měl pořád tohle v hlavě, přitom jsem jezdil sprinty, vrchy a kritéria, to znamená malý závody, jo. A najednou se objevilo to, že se pojede mezinárodní závod Míru na trati Praha-Varšava a Varšava-Praha. Tehdy se to jelo prostě dvěma směry. Prvního se odstartovalo v Praze, ty byly za 9 dní ve Varšavě. A také prvního se odstartovalo z Varšavy a my jsme byli za 5 dní, protože já jsem měl z Varšavy. Za 5 dní jsme byli před Spartou. A to taky byla náhoda, protože oni měli soustředění 14 dní v Piešťanech. To jsem jim strašně záviděl, ne jako, že tam trénujou a takhle, protože tehdy bylo jídlo na lístky. A cyklista, ten má hlad od rána do večera, když opravdu za to bere, tak ten schrupne, na co přijde. Tak já jim záviděl hlavně to, že tam 14 dní si dávají do nosu, co prostě hrdlo ráčí, tak tohle to měli oni. No a potom právě jeden tam onemocněl hnisavou angínou, nějaký Pavlíček, oni byli tři bráchové, ten nejstarší z nich byl známý barman, výborný, ten doved namíchat kde co, a tenhle Pavlíček dostal prostě hnisavou angínu, tak nemohl jet, no a já najednou dostanu telegram, abych vzal kufr, přijel do Prahy a že z Prahy jedeme vlakem do Varšavy a že já jedu z Varšavy do Prahy. Takže hotovo, bum, takže k tomu jsem se dostal tímhle způsobem, ale největší for byl ten, že před tou Varšavou já jel nejdelší závod Praha, Český Brod, Praha, což je 25 do Brodu, 25 z Brodu, jo, to je 50. V té Varšavě přijdu na start a do lodě to bylo 198. V lodži do Vroclavy 213. No prostě strašná šichta, no ale tak nebylo to špatný, no. Bylo to hezký tím, že prostě všichni jsme se těšili, protože to bylo něco úplně novýho. Ale můžu říct, že tedy když jsem já dorazil na první etapě do té lodže, tak druhý den, když jsem se dotknul zadkem sedla, tak jako kdyby si sedl na hřebík, jak vylít prostě, no nic, byla to strašná starost. A tak já měl ve zvyku z těch malých závodů, že když byl někde kopeček nebo něco, už jsem jako nástup a trhák takzvaný, už jsem upaloval někam, prostě tak jsem byl, jak se říká, zlobil jsem, jo. Jenomže jsem neuměl na kole jíst, jako šrekaři takzvaní, ty prostě mají vycpaný kapsy, ten třikrát šlápne a už si tam něco šoupne. Já uměl akorát těch lahví se napít, to bylo celý. No tak teď samozřejmě taky byl jsem zvyklý, že trička byly takový ty krátký na ty
závody, který jsem jezdil já, když to štrekaři, ty to mají až pod zadek, mají kapsu vepředu, kapsu vzadu, tak já jsem si vybral tričko, který mělo jenom vzadu kapsu. A ještě zase pro mě to, že ta kapsa byla tak vysoko, že já jsem si to nevyzkoušel, já ji nacpal jídlem, vemu si to na sebe, no a jedu. A teď prostě jedu a ujedeme kolem stovky, já chytím mě hlad, jak se říká, a teď já do té kapsy nemohu došáhnout, ať jsem z vrchu, ze zhora prostě, měl jsem jídlo na zádech, ale teď jsem byl zamíchaný, kde nějaký Bulhaři, Rumuni, kde co, a teď jak já mu mám říct, podej mi něco z té kapsy, o to, no, nic, to prostě, pak jsem měl defekt, no tak jsem využil toho, prostě jsem se předklonil, oslíčku zatřes se, vypadalo mi jídlo na zem, pozbíral jsem to, no a už jsem upaloval dál, no, tak žádná velká sláva to nebyla. Do té lodže jsem dorazil nějak kolem 45. Takže... No ale nakonec jste celý ten závod dojel. Jak? 4 hodiny 52 minuty. Vrátíme se na trať prvního ročníku závodu míru a šlápneme do pedálu s Františkem Šťastným. Příště jste si ovšem vybral delší tričko a kapsy vpředu. No samozřejmě to, ježiš, to jsem si vzal úplně jiný triko a všechno úplně jinak. Jenomže já měl tu smůlu, že já neměl ani jednu etapu, abych neměl defekt. Já byl král defektů. Na druhé etapě, která byla 213, já měl 6x jsem vyměnil galusku, pozor. A posledních asi 2,5 kilometru jsem jel na dámském kole, protože to bylo už jako ve městečku, kde byly koleje, takhle to vylejzalo tramvajové koleje a já neměl dohuštěný pořádně zadní gumu, no a ps, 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 no a hotovo, jo. Teď jinou gumu jsem neměl, teď Poláku jak mraku. Koukám, taková malá holka, tam drží dámský kolo, no tak co jsem měl, tak jsem mi hodil toho helieta pod nohy. Chytím to její kolo, zařval jsem na ní doslova, proša paní kolo, hups, no a teď dámský kolo, to šlapu jak blázen a nikam to nejede, jo. No ale pozor, po tomhle všem, ten den já byl 22. já byl k nezastřelení. Prostě pořád měnil gumy, jel, foukal, mě honili Maďaři, maďarský tým, a ty mě nebyli ani s tou dámeskou, mě nechytli. Prostě, ale furt byl ten, když jsem potom dělal v televizi, tak jsem na tom samém stadionu, na kde byl tehdy cíl, tak já jsem tam dělal jako komentátor finále mistrovství světa na ploché dráze družstev. A nebudete mi věřit, takovýhle malej starý člověk přišel ke mně, prohlížel si mě nějakou dobu a pak na mě udělal takhle prstíkem a říká, že pan přijechal na samochodě a teď mi to tam prostě nějak tak tou polštinou, já tomu nevěřil. Nevím proč, jestli prostě já už měl tu hlavu holou tehda, takže jestli podle tohohle mě přečet, nebo nevím, ale tak nějak, no... Taky se to neobešlo bez toho, aby nebyly pády, jako na předposlední etapě, která byla nejkratší, byla z Jelení góry do Liberce, ani to nemělo 100 kilometrů dohromady, ale tenkrát Honza Veselý vyhrál první etapu a potom, kde běžel nějaký pes, tak Honza ho trefil a spad. Prostě v jednotlivcích jsme byli špatní. Ale v družstvech, když se to povede, se říkalo, můžeme vyhrát. Takže já se Standou Čapkem z Mladý Boleslavy, můj kolega, jsme dostali za úkol, než přijdou Krkonoše, to bylo 15 kilometrů do nebe, tak aby jsme dělali nástup za nástupem a prostě, ale aby nikdo neujel, že to musíme hlídat. A ta parta, která jela jako týmy, tak ty se vezli v tom balíku, jo. No a teď při jednom takovém nástupu já, jak jsem začal s tím kolem takhle mydlit, tak mě něco začalo do rytmu šlapání vrzat. No tak si sednu na to Standu prostě křičím, Stando, něco mi vrže. On říkal, já to slyším, nevidíš mě, ne, nic. No pak za to vzal Standa a já jsem takhle mě prasknul představec. To, co drží řídítka, tak to jsem měl prostě, no tak celý Krkonoše jsem je, že jsem se držel za ten představec takhle a ťapkal se mnou, byl jsem 15. na hranicích, pozor, jenomže dolů Nový svět Harachov, takovýhle, a teď ty řídítka se takhle třepotali a já najednou ps, přední guma, jo. No tak to chtělo něco s tím provést, ovšem, když, ať to udělám, jak udělám, má to stejný konec, jo. Šáhnu po brzdách, uletěj, ten představec to uletí, spadnu z toho, jo. Pojedu po té prázdné gumě dolů, když nebudu brzdit,
tak guma mi spadne, namotá se to do vidlice a jdu. Co je lepší, snad to trochu zabrzdím. No tak jsem za ty brzdy, no jen jsem se jí dotknul. Práska už jsem šel, já letěl tak, že jsem si protřel trety i na palcích, jo. No prostě špatný. No a teďka tenkrát jezdil mechanický vůz, to nebyl, to byl takzvaný sběrák, to byl polský nákladák, který jel až za autobusem s novinářema, jo. Čili ty přejeli, jen tak jsme si mávali, že jo. A teď přijeli Poláci a dej kolo, já říkám, dej mi řidítka. Kolo, no tak já už pumpičku a na ně, tak po mně hodili řidítka, že jo, tak jsem to vyměnil. A teď co mají dělat? Já říkám, jeďte, jakože tu nejsem. No tak chvílema jsem se i za to auto držel, jo. Do Liberce jsem přijel poslední, ale minutu za posledním, pozor. A teď ty lidi si na mě počkali, řekli, jako šťastný pokračuje, spadnul a takhle, ale nic se neděje. A tam byl na Husový třídě, byl cíl, tak ty lidi mi tam nechali takovou díru asi dvoumetrovou a já tam ještě z vděčnosti, aby teda jsem ukázal, že cyklista, tak jsem zasprintoval, hodím to na tu pásku a takových, já nevím, 10 metrů, malej kluk byl zvědavý, který strýda to jede a vyběh a mě rovnou do těch řidítek. Ty mi strhnul, že jo, byt, udělal jsem přemet, spadl jsem na hlavu, probral jsem se v nemocnici, slyším, že někdo říká, už kouká, jo, něco mě studí na hlavu, tak šahnu, tam mám pytlík s ledem, jo. No tak teď mi řekli, že mám otřes mozku, ale že tam 2-3 dní pobydu a dobrý, a říkám, pane, nemůžu tady zůstat. Musím do Prahy, zítra je poslední etapa. Hotovo. Ale ten závod míru jste nakonec dojel. Samozřejmě. Já jsem si uvědomila, že jsme zatím s Františkem Šťastným závodili jenom na kolech, jenomže ty řvoucí kola, ty jsou daleko více vaším osudem než ty šlapací. Jak jste se vůbec dostal k motorce, která byla první motorka, na které jste jezdil? No tak první motocykl, můj tatínek mě zemřel brzy tedy, ale zbyla mě po něm 350 Kajava spodová, to moc nejelo, to jelo po větru 85 a prostě to bylo všechno, no ale proletět vesnicí takovýmhle trapem, no tak tam se, jak slyšeli prostě maminky, že to rakotí, ten blázen už zase jede, šups, dítě zavrata a takhle, jo. Takže s tím jsem já jezdil, ale k závodění jsem se dostal tak, že v té naší partě v Mladé Boleslavi byl mimo jiné nějaký Václav Vorel, oni měli květinářství, po válce si koupili auto Zetku, měli tam vzadu 2 rezervy, na nich byl nepromokavý černý futrál a bílou barvou tam bylo napsáno takhle, Květiny Vorel jediný, jo. A ten Vašek si koupil v roce 46 konfiskát po Němcích 125 Ardii. A s Jarikem Čapkem na tom udělali nějaký úpravy jako závodní, to znamená lampu zahodili a blatníky a otevřeli vejfuky a jo, kde co. A Vašek s tím jel v Trutnově závody a ve 125 v juniorech byl 4. No já si říkám, no hergo, ten Venca byl 4. Já mi tu motorku, no, jsem si myslel, že jaký bych byl já, střelec, to já bych byl aspoň 3. No tak jsem scháněl prostě taky motocykl, takže jsem si v podstatě na jaře roku 47 koupil, v Benátkách byl člověk, který kde co zbylo, já nevím, do 10 kilometrů kolem Benátek po Wehrmachtu, to měl doma. Ten měl doma snad i tank a kde co, jo. Ale tak jsem tam došel, protože kluci říkali, ten má i motocykly. Tak jsem tam zašel a říkám, nemáte nějaký motocykl, který by se dal upravit, jako aby to jelo trochu? No samozřejmě, chlapče, podívej, tamhle v rohu DKV 350, na tom jezdil Romeo do práce, když byl v Africe ještě polní maršál, jo. No, říkám, výborný, to je hezká motorka, takhle, co to stojí? A on říká, nemá to papíry a je to za 12. No tak já říkám, dobře, zítra jsem tady. Protože jsem věděl, že Benátecké Vrutici, to je kousek od Benátek, byl člověk, byl to řezník, vím, že je křestním jménem Pepík, ale jak dál, to už je dlouho. A ten do té mojí motorky byl celý blázen. Nesnad, že by to jelo jako dělovej náboj nebo něco takového, ale prostě
líbilo se mu to. No tak já tam zajel, takhle jsem se zatočil na té noze před krámem, nasýpal jsem mu půl krámu písku, jo. Pepa vyběh, Fando, co se děje? No tak já na něj, chceš to? No jistě, kolik? Já říkám, 12. No tak Pepík šup zpátky, tam vybral kasu, odvez mě, teda já ho odvez domů, jsem se odvezl já, dal jsem mu motocykl, no a on s tím odjel, já druhý den šel k tomu pánovi koupit DKV 350. No a teď jsem na tom začal závodit, jenomže zas to mělo jeden fígl, albo šklivej. Já neměl řidičský průkaz, tenkrát za řidičák chtěli 2000 a ty já neměl, ale zase klika, protože moje maminka byla dvakrát provdaná a mám staršího bratra. Ovšem ten řidičák samozřejmě měl, jenomže mělo to jednu vadu. On se nemenuje Šťastný, je to Jiří Chramosta. Takže já, Jirko, půjč mi řidičák a takhle. A on říkal, to zas bude nějaký malér. No tak mě to půjčil, já jsem jel jsem tehda v Boru u České Lípy, dneska je to Nový Bor, no a tam jsem jel vlastně svý první závody. No žádná sláva, byl jsem prostě všelijak byt, nás jelo asi 25, já jsem skončil někde na 15. místě. No ale tak prostě dobrý, zazávodil jsem si a to byl první závod, kterýho jsem se zúčastnil. Tak, teď je přesně vidět, jak se tady s Františkem Šťastným domlouváme, o čem všem ještě budeme v tom dnešním Dobrém jitru povídat. Ale teď se nebudeme bavit o rokoku, ale teď přeskočíme roky. Dostaneme se do roku 1952 k první velké ceně, kterou František Šťastný jel, a to byla velká cena Brna, ale to už nebyl ten Rommelův motocykl. Ne, to už ten, o toho Rommelova, prostě o tento přístroj jsem přišel hned na podzim toho roku, kdy jsem si to koupil, protože přišel takzvaný Fond národní obnovy. Ty nejdříve sebrali toho pána, co mě to prodal, a pak mě sebrali motocykl, no a mě do závodní zbyla jenom chuť, takže pak jsem si pořídil Nortona, ale ten byl starší než já o rok. To byl prostě muzejní krasavec, ale já byl první, asi kdo tady jezdil v leže, protože když jsem se chytil za řidítka, tak jsem ležel na té trubce, která byla na nádrži. Ono to mělo nádrž pod rám. No nic, to taky žádná sláva. Až potom později jsem si pořídil závodního Nortona, sice z roku 33, ale byl to závodák. No tak s tím jsem se v podstatě dostal poprvé na velkou cenu do Brna. Velká cena, ono se tomu říkalo závod družby národů, jenomže taky v té době tady byl na svazarmu pán, který vymyslel, že nikdo z československých jezdců nesmí jezdit na stroji cizí výroby, jo. A teď já měl Nortona, měl jsem v tom všecky prachy. A tak co, no tak jsem vzal rašply, kde byl nějaký nálitek Norton, tak takhle jsem to prostě orašploval, přestříkal jsem to, udělal jsem takhle blesk a napsal jsem blesk speciál. Na přilbě jsem měl taky blesky, že jo, takže já byl jak vysoký napětí. No a s tímhletím jsem jel v Brně. A tehdy tam měli Maďaři, Rumuni, kde kdo. Ale taky ty Maďaři měli, někteří měli Nortona, že jo, a koukali, že tohle je nějaký moc podobný a že se to nemenuje Norton. Takže jenom tak se mávnul rukou a nic jinýho, no. Měl jsem tam smůlu, nebylo to špatný pro mě, ale v prvním kole mě vypadla reakce zadní brzdy, šroubek tam z toho. Tak jsem musel zastavit a prostě zdržel jsem se, no takže celkově tehda jsem dorazil do cíle na 7. místě. No to bylo v roce 52. V 53. se to nejelo. To se hádali svaz dobrovolného motorismu a svazan, prostě nekonala se velká cena. Až potom, jako v dalším roce, v roce 54., kde už se mě vedlo, protože to už jsem byl tovární jezdec Pražské Javy, no a už to byla pohádka. No pohádka, taky pohádka, já tam vyhrál 250, ale 14 dní předtím jsme jezdili Sachsenring v Německu, východním tehda, a já tam jezdil první, byl jsem ujetej vohodně, snad půl druhý minuty, ale dvě kola před koncem mě tam běh pes, když já to měl rozjetý, co to jelo, tak 205, skoro 210. A přesně tam v lese v takový rychlý levý bumpes, já ho chytil na přední kolo na nohu, to, no teď jsem držel řídítka a vlál jsem. Spadnout se mi nechtěl, protože do lesa to bych byl
asi jako tak nějak všelijaký, byl bych pobytý. No nic, tak jsem dojel, jsem s tím ještě do boxu, kde, co se stalo, kdy ti to vrčí, jeď. Já říkám, já trefil psa, teď koukli na motocyklu takový ty chloupky a věci, co z něj zbylo, že jo, takže hotovo, no tak jsem byl špatný. Večer jsem musel na rozdílení, to mě kluci sebou vzali, tehdy jsem Manfred von Brauchitsch mě přines chvost z toho psa, to byl hlídací pes, jo, takže měl jsem taky, zase to byl Ford takovej, já měl nejrychlejší kolo dne a za to nejrychlejší kolo dne byl plynový sporák s dvouma troubama, jo. A teď samozřejmě nejrychlejší kolo dne, František Šťastný z Prahy na stroji Java, bum, a teď ukážou na ten sporák a kluci, co mě tam přivlekli, tak říkají, blbou nedřem se s tebou, ještě ponesem kamra, no, tak bylo to hotové. Takže za 14 dní potom jsem já jel Brno, kde se mě povedlo, že jsem poprvé v Brně zvítězil ve dvě pade a v půl litrech jsem byl třetí. Hodin 24,5 minuty v písničce se zpívalo o Javě 250 a František Šťastný byl s Javou dlouholetý kamarád. Jak jste se vůbec vy a Java dali dohromady? Vy jste nejprve pošilhával po konkurenční značce. Ale to nebylo šilhání. Já jsem byl na soustředění v roce 53. Bylo to v Jeseníkách na Červenhorském sedle. A protože jsem tam prostě byl takový ten, jak se říká, stíhač. Všecko jsem prostě bum, hr, tadyhle a kde co, takže si mě tam povšimli strakoničtí, kteří tam byli jako Eman Marha, Kohlíček a tadyhle ta parta Bláha a říkali, hele, až to skončí, ty půjdeš k nám do fabriky, budeš jezdit náš motocykl, no tak já jsem v tomhle tom jako v duchu jel, že nastoupím v ČZ-u a budu jezdit čízu, že? Jenomže předtím, než jsem se do té Z-ky dostal, jako přijít se zeptat, jestli bych mohl nebo nemohl, tak jsme jeli v Poděbradech okruh, kde se mě dost vedlo, ale tam prostě se mě zablokovala skříň a já jsem tam rovně zmizel takhle v takovým parčíku a vzal jsem sebou fotografa ramenem tedy, no nic, jenomže tenkrát mě zase kamarádi pomluvili, tý zborovce, Šťastným chcete půjčit motocykl, když to je blázen, ten místo, aby jezdil po silnici, to honí lidi po parku. Ale proč to už neřekli, jo? No já nic netušil, mě tam tehdy vezla z Plzně, no tak nemůžu jet do Strakoní zase na kole, když tam pojedu, budu udejchanej. Tak mě slíbila Lída Rudková, že mě tam zaveze, tak mě tam zavezla. No já se jdu zeptat, jak by to bylo, jenomže tam jsem se dozvěděl, že teda všechny motocykly už jsou rozpučený, že bych tam mohl dělat na zkušebnu těch motorů ČZ, jo. A no prostě smutek na mě, no tak vylezu ven a teď ta Lída vidí, že já jsem celý nějaký nakřivo. To pak ti ty rudáci řekli na mě, jo. Já říkám, ale holka, žádná motorka není, je to špatný. A ona, vykašli se na ně, pojď sedni si, pojď k nám do fabriky. No tak jsem s ní jel do Javy, no. V Javě s panem Königsmarkem, který byl mistr, jsme se dohadovali, jak by to tedy bylo, jestli bych mohl, že bych jako dělal na těch motocyklech a on mi říká, no jo, ale ty jezdíš, ne? Já říkám, to já bych třeba nejezdil, prostě lhal jsem, abych se k těm závodákům dostal, jo. Jenomže než jsem se tam dostal, tak jsme jeli v Plzní Lochotinský okruh, kde tehda měl špatný pád Honza Novotný a druhý den na to zemřel. Honza byl tovární jezdec v Javě. No já najednou, já jsem v Plzni ve Škodovce na zkušebně naftových motorů, tankových, jo. Najednou mám telegram, že se mám dostavit k šéfovi konstrukce, k Josefovi Josífovi. No tak jsem si půjčil Manéta v Plzni a s Manetem za hodinu čtvrt jsem byl u Javy, no a tam jsem si to šel vyřídit s panem Josefem, proč vlastně, co a jak, tak jsem tam tehda nastoupil a od té doby prostě 19 let jsem byl v Javě. Tak tedy začalo to dlouholeté přátelství mezi Františkem Šťastným a motocykly Java. Před písničkou jsme poslouchali předpověď počasí, no nic moc. Prší, sněží, namrzlý déšť, mrznoucí déšť, to asi není pro motocyklového závodníka nic příjemného. A potom také následují třeba i pády a pobyt v nemocnici. A právě o pobytu v nemocnici se říká, že snad nejhorší jsou tam taková ta časná rána. To na člověka všechno padá. Františku, je to pravda?
No tak ty rána jsou nejhorší, protože zase záleží na tom, která vrchní sestra to má na triku nebo nemá, koho budou píchat, komu budou brát krev a tohle všechno. Já jsem v těch nemocnicích, no nebyl jsem tam tolikrát, ale vždycky jsem koukal se tomu nějak vyhnout a co nejrychleji z toho, jako z toho špitálu, abych byl doma, abych už na sobě mohl něco dělat, protože boom, rozbitej, teď mám, mě to většinou odnášela pravá noha, tak tu jsem měl poprvé na 8 kousků, já ji neměl zlomenou, já ji měl vždycky rozdrcenou. Dohonil mě motocykl a převálcoval mě, boom, hotovo. No tak to jsem měl, spat jsem většině, to jsem si udělal takhle nohu. To jsem měl ale téměř 8 měsíců sádru, pozor. A já tu zadní kostu vůbec nemám u sebe, ta je takhle. A nohu mám o 4,5 cm kratší. Nijak moc nekulhám, protože chodí mi jako takovej kejval, jak se říká. Jo. Ale ve špitálu žádná radost. Opravdu vím, že mám, měl jsem svýho lékaře, když jsem jezdil, to byl Bohumil Eiselt, na ortopedii nahoře ve Střešovicích, no tak když jsem byl svobodník na vojně, tak musím jezdit do vojenské nemocnice. A ten Míla prostě to je můj přítel, nebo vlastně celá rodina, jsou moji kamarádi. Jak obě dcery Olina s tou druhou prostě, tak ten mladší Míla, který je čelistní chirurg, jako je starší sestra, no prostě, ale já tam musím jít s angínou, když mám cokoliv, tak nemůžu žádnýmu jiným doktorovi, protože jsem s tímhle tím kamarád, ale je opravdu výborný. Nebej ten Eiselt, nemám nohu, můžu říct upřímně. Takže s angínou na ortopedii? No, já jsem, před 3 lety mě přestali chodit nohy. Měli jsme gratulovat ve Švýcarsku, kamarád měl 1/50 a přešel, prostě ráno vstanu a nejdu mi nohy, říkám, něco je špatně, včera jsem nikde neběhal a ten můj kamarád mě říká, moment, já vem, tak vzal telefon, zavolal, říkal, jo, přešel horský fén, oni tomu říkají fén, a když je někdo čáslej někde na něco, tak lup, tak o tohleto, no tak mě to vzalo, že mě přestali chodit nohy. Já jsem byl prostě v té nemocnici dobu a ležel jsem tam, i přišli na to, že mě třeba chybí ledvina a není odoperovaná. Jo. Já říkám, helejte, to mě nic nedělá, ale proč mě nechodí ty nohy? A oni, jo, to je dlouhodobý, no tak bylo mi jasný, že nevědí, že někde nějaký hřích z dávné doby, no tak jsem prostě, Jirka Somr mě odvezl odtamtud domů, no já berličky, no tak jsem to zase rozchodil a jak říkám, teď když jezdím tu Fiestu, tak po depu jedině je na kole, horský kolečko, to kolo vůbec nic se neděje, ťapkám, ťapkám a jedu, je mi veselo. Když se poskytují různá interview, v rozhovorech se většinou novináři ptají na nejšťastnější okamžiky v života, na město, kde ten dotyčný sportovec zažil největší slávu. Já se zeptám s dovolením trošičku jinak. Františku Šťastný, jaké bylo vaše nejsmůlovatější město? No tak nejsmůlovatější, to bylo, no, když tak to rozeberu trošku, tak je to v podstatě Jičín. V tom Jičíně já jsem byl dost známý tím, že prostě padám z motocyklu, tak padá kde kdo, ale já tam spadnul už v roce 1948, jsem tam jezdil s Nortonem, to byl ten Norton, jak jsem říkal, ten byl starší než já, a tehda se tam jelo prostě 125, 2 pade, 3 pade, 0,5 litry. Všechny třídy stejný počet kol a pro nejrychlejšího byl takhle vysoký broušený pohár, pro nejrychlejšího. No a tenkrát jako jeli 125, ty vyhrál Pepík Kysilka na DKV z Kolína a jen dojeli a začalo pršet. No a jedou 2 pade už ani nevím, kdo vyhrál, ale vím, že byl víc než o 2 minuty pomalejší než ty 125. 3 pade taky pomalejší, no já si říkám, Herbot, že by ta chrchla malá byla absolutně, to bych se na to podíval. No a jak jsem to natáčel v depu, tak už jsem upadl tam, jo. No ale nic, odstartujeme a já od nich odjel opravdu trap. Jel jsem jak na hadu, ten Norton, ten dělal takovýhle věci. No já odjedu jedno kolo a druhý kolo přes náměstí to tam švihám. A jak ten motocykl dělal takový, to jezdil smykem trochu, tak jsem jel pod takový dekl, železný dekl na kanálu.
předním kolem a netušil jsem, že to mám trošinku jako, jak se říká, štorc. A tím zadním kolem, který bylo v záběru, jsem ten dekl chytil. A teď jsem se otočil, letěl jsem pozadu v trapu do ulice. Teď jsem nevěděl co, že jo, tak jsem jen tak vrk přeřadil se mnou a cítím, že letím jak vzduchem, bum, rachot a já byl v cukrárně. Prostě rozbořil jsem tam kdeco a no, tehda absolutním byl Pepi Kysilka, protože byl nejrychlejší, nikdo ho nepředělal, takže o tom, to byl můj takový první seznamovací den v Jičíně. No pak jsem tam měl svůj nejhorší pád, to bylo v roce 63, když jsem tam, no jezdil jsem tam prostě, jezdil jsem ve třípade nejdříve. A tak nějak prostě za tři pary jezdil jsem vepředu a přestalo to jet. No tak dobře. Tak co bych tak udělal jako takhle, no tak pojedu dvě pary. Dvě pary mě přestala u toho jít spojka. Říkám, to je jedno, jedu s tím, hotovo. Tak jezdím, jezdím, prší. Zase začalo lejt. Pro mě jezdí Standa Malina s Čízou na Zetce, já za ním. Přilítneme do Jičína. Tam v té době byla taky Čedičová dlažba. A teď ten maliňák je ode mě tak asi 200 metrů a jak začal brzdit, tak ten motocykl, byla ho prostě plná silnice. A já si říkám, no tak chlapče, to jedeš rovně, já zahnu a jo, tak já zahnu. Já přilít na tu dlažbu a byla mě zrovna tak jako jeho plná silnice, rovně to šlo do takové ulice, no tak teď se vracím a jak se už chci napojit na tu dráhu, tak proti mě Gustavel s dvě pade druhou, fabrickou, takhle to měl, jak se říká, štorc, oči opřený o brýle a já jsem potřeboval zahnout a to bych vydal před ním a to bychom se srazili. Tak jsem vzal za brzdy, bum a spad jsem. Jo? No tak jsem úplně nic se neděje, jo. A tak teď jdu jezdit pětistovky. V těch pětistovkách mě to trošinku jako tak, jak se říká, chrchalo. Nejelo to pravidelně, ale jelo to a jezdil jsem čtvrtý. Říkám si, dobrý čtvrtý, kdybych bejval, já nevím, vyhrál ty tři pade, tak bych možná byl hodnej a nezlobil bych, ale tady zaplať pámu čtvrtý, dobrý a před Jinulicema takhle přes kopeček, taková rychlá levá, asi tak kolem 160, 170 se tam jede, v tom se to zastavilo. No tak a já z toho vypadl a šel jsem napřed a ten motocykl, jak letěl za mnou, tak mě převálcoval. Takže já měl tadyhle prostě ulámaný žebra, jedno zapíchnutý do plic, proberu se prostě z bezvědomí, přijdu k sobě, bolí mě strašně pravá noha, podívám se a mám to špičkou dolů, jo. Ten motocykl mě přeletěl přes tu nohu, no, tadyhle takhle žebra, ty mi chodili, rameno jsem měl vyražený, no, byl jsem rozbitej dost. Tak mě jako odvezli, teď, když máte píchlý plíce, tak to se nedá mluvit, to jste honící pes, to. Takhle a teďka ještě ta krásně jasná červená to z vás jde, jo, no. Nic, tak mě odvezli jako do nemocnice, kde jsem byl jako úvodně tady nahoře ve Střešovicích, kde mě Bohumil Eisel prostě ošetřil a já měl tu sádru opravdu dlouho, měl jsem to 8 měsíců. Teď vám teď tu sádru sundaj a ta noha, to je jako ruka, to je to hubený, to je kosinka. Tak jsem zase prostě na tom kole začal jezdit, abych se dostal nějak tak, jak se říká, do figury a dobrý, nebyl to špatný, fajnový. A když teď přijedete do Jičína, máte takové divné mrazení? Ale ne, to jako já, to si člověk zvykne, ono mu to ani nepřijde. To. Takže nejste pověrčivý? Ne, chraň Bůh. Hovořili jsme zatím ve velké většině případů o startech Františka Šťastného tady u nás doma, ale vy jste poměrně záhy začal jezdit i na závody do ciziny, byť to nebylo právě nejsnadnější. Kdy to bylo poprvé? Poprvé to bylo v roce 53, kdy jsem byl na velké ceně NDR na okruh Sachsenring, kde jsem byl sice dravec, byl jsem tam v tréninku nejrychlejší, ale potom v závodě hned v prvním kole to zarachotilo a byl ode mě pokoj.
Ale to tenkrát nebyla Java zase nějak mimo, protože Gustav Havel tam byl sebou a Gustav vyhrál půl litry. Takže tak aspoň takhle jsme to měli. Já sice to měl rozbořený, ale Gustík tam zvítězil. Takže naše barvy se přece jenom nestratily. A první vítězství v cizině? První vítězství v cizině. Tak to bylo velká cena Jugoslávie v Opatí. Tam je krásně. No co pak, tam je krásně, ale tenkrát se tam jezdilo na takový, na té silnici, tam to ještě nebyl autodrom, který tam je dneska, je, ten je v Rijece. A tohle, no tak já tam sice 9krát vyhrál, ale já tam jednu dobu nekecám, já tam byl snad slavněji jako Tito. Tam, že, protože byl jsem Slovan a teď jsem tam zbyl Italy, Němce, prostě Angličany, kdo tam byl a já jim nařezal, jo. Takže byli oni strašně šťastní z toho, že to je Slovan, pane, a my takhle, no. Bylo to hezký, líbilo se jim to, mě samozřejmě taky, když se mě tam vedlo, no tak aby ne. Jednou jsem tam dokonce, pozor, jednou jsem tam jel, jak se říká, doslova nachcípane, já měl angínu jak hrom, políkat jsem, no nic, ale věděl jsem, když přijedem do Opatie, vemu plavky, hůb z do vody, půjdu se potápět, tak já tam prostě ten jod do sebe nějak nacpu, ta slaná voda, tam mě vypucuje, no já už jsem pak večer, už jsem byl dobrý, takže...